Takže vítám vás u našeho skvělého pořadu Bible za rok. Dnes pokračujeme první královskou knihou, 11. kapitolu 26. verše do 14. kapitoly. Je to odstavec Božího slova, kde toho je spoustu zaznamenán, tak jako ostatně ve všech ostatních věcech, které čteme. Ale zde je taková událost, kdy Šalamoun už končí jeho království, jeho králování, a víme, že Šalamoun na začátku začal velmi dobře, hledal Boha, skutečně to bylo něco nádherného, jak postavil chrám, jak se modlil, jak sloužil Bohu a jakým způsobem rozšiřoval království, ale netrvalo dlouho a začal upadat jeho vztah k Bohu, jeho takové sexuální, jak bych to řekl, rozmařilosti se velmi rozšířily a hlavně začal sloužit jiným bohům a modloslužba tak prostě úplně zaplnila Izrael i jeho život, a toto byl velký problém. Takže je to pro nás ponaučení, že nestačí dobře začít, ale je potřeba doběhnout až do konce velmi dobře. No a právě proto, že Šalamoun odtrhl Izrael od správného následování Boha a uctívání Boha tak, jak se má, bez modloslužby, bez uctívání, já nevím, soch a jiných věcí, tak Bůh dal postat Jarobeámovi, což byl mladý muž, velmi schopný. K němu už přišel prorok a řekl mu, že Izrael bude rozdělen na Izrael a Judu, takže těch 10 kmenů Izraele se odtrhne od Judy a Benjamína. A když se to doslechl Šalamoun, tak Jarobeám musel utíct do Egypta. Nicméně toto bylo právě proto, jak Šalamoun jednal zle, jakým způsobem se odklonil od Boha. No a takže když Šalamoun zemřel, tak tento Jarobeám se vrátil zpátky. No a po Šalamouni začal vládnout jeho syn Rechabeám, a hned na úvod tohoto mladého krále právě tento Jarobeám, který se vrátil z Egypta, tak podnítil Izrael, aby přišli za králem a chtěli ulevit od daní a těžké práce, kterou na ně uvalil Šalamoun. Rechabeám jim dal 3 dny a že se poradí s rádcema, což bylo rozumné. Nicméně to, co už bylo méně rozumné, bylo, že neposlechl rozumnou radu, ale radu svých vrstevníků, svých kamarádů, kterým šlo jenom prostě, kterým mu, jak se říká, mazali med kolem pusy a šlo jim jenom o jejich prospěch, kdežto radu rozumných lidí neposlouchal, a proto, když se vrátil Jarobeám s Izraelem, tak řekl, že jim neuleví. No a toto úplně rozdělilo celé království a vlastně od té doby už se to nikdy nedal dokupy. Co nám to mluví? Mluví to o tom, že je dobré opravdu mít kolem sebe lidi, kterým můžeš důvěřovat. O důležitých věcech, když se radíš. O důležitých věcech se samozřejmě máš radit s Bohem, modlit se k Bohu, číst Boží slovo a i nechodit za radou hlupáků, ale za radou lidí, kteří jsou zbožní, kteří hledají Boha, kteří jsou moudrý v té oblasti, a tak, aby si neudělal chybu, takže je dobré mít kolem sebe lidi, kteří ti poradí, a ty už podle toho se správně zachovej. Ale Rechabeám nebyl dobře nastavený ve svém životě, i on měl odkloněné srdce od Boha, proto dobrou radu neposlechl a dopadlo to špatně. Takže Jarobeám odtrhl Izrael a udělal jednu zásadní věc, která byla zlá a i prostě ohavná. A to je, že aby Izrael, těch 10 kmenů, se nevracelo zpátky do Jeruzaléma, uctívat Boha na svátky, uctívat Boha tak, jak se má, tak udělal 2 obětní místa. Jedno bylo v Danu, druhé v Bételu. A tam postavil zlaté tele, takže navrátil se k těm božstvům egyptským, neboli víme, že to je paralela toho, kdy Izrael vyšel z Egypta, a Mojžíš, když byl 40 dnů nahoře, kde rozmluval s Bohem a dostal desatero, tak Izrael si mezi tím udělal zlaté tele. No a víte, jak to dopadlo, velmi zle. No a i toto je prostě pro nás ponaučení. Přátelé, když uvěřili jste v Ježíše Krista,
Když věříte Božímu slovu, nevracejte se ke kořenům, ať už to byly okultní kořeny, rodinní bohové. Víte, Satan obchází jako lev řvoucí a hledá, koho by pohltil. A vždycky se to snaží dělat skrze ty věci, které už tam byly. Vy, co už jste byli v nějakém náboženství nebo v něčem a vyšli jste z toho, tak se do toho nikdy nevracejte. Takže Jarobem udělal tyto, navíc Bétel, ano, Bétel to je místo prostě, kde takové velké události udály, jako je tam je ten Jakubův žebřík do nebe, sestupovali tam andělé, takže vidíme, že prostě Satan se snaží do centra dění, kde je Boží dění, tak zasáhnout i do centra církve, proto pryč od nás všechen okultismus, pryč falešní bohové, pryč nějaké mrtvé náboženství i ze tvé rodiny, z církve. My musíme zachovat žebřík do nebe správně skrze moc svatého ducha, skrze víru v Ježíše Krista, skrze jeho drahocenou krev. No, takže toto samozřejmě Izrael úplně odloučilo od správné cesty. Pak tam přichází Boží muž, který Jarobeamovi prorokuje, prostě, že to, co udělal, bylo úplně zlé, protože celá jeho rodina dopadne zlé. A Jarobeam ho chce zabít, nicméně, když takhle dá ruku, tak mu tak prostě mu odumře a i ten oltář, který je v Bételu, se roztrhne a popel vypadne na zem, což krále utvrdí. Ale zatvrzelé srdce už je králu jasné, že utvrdí se, že Boží slovo je pravda, ale nějakým způsobem to nezmění jeho život. No, takže Boží muž odchází, nicméně on neměl ani nic jíst, ani nic pít. A je to zajímavý příběh, to je ten konec toho odkazu, co my dneska čteme, ta 13. kapitola, kdy přichází prorok a přesvědčí tohoto Božího muže, aby šel k němu domů, aby se najedl a napil, že to je proroctví od Boha pro něj, že má jíst a pít. Tento Boží muž to udělá. Nicméně potom teda, když odjíždí od tohoto proroka, tak ho zabije lev na cestě. A tady bych chtěl upozornit na jednu věc, že když je někdo a slouží Bohu, ano, a i kdyby měl proroctví, i kdyby ty si měl nějaké slovo od Boha proroctví, tak prosím tě, nezaspolehej na to, že pokaždý víš, co máš dělat, pokaždý hledej Boha stejně, správně, dobře, rozumně, ne, že jednou jsem něco slyšel, tak teď už cokoliv, jakýkoliv v něm budu mít, tak je správný, nebo když někdo ke mně přijde, řekne mi, že to je slovo Boží, tak to skutečně musí být slovo Boží. Těch falešných proroctví je tolik a bylo tolik, takže na to si dát pozor. Boží muž se měl modlit, jestli to je od Boha. Bůh mu řekl, nejes a nepij, na tomto místě vrať se, protože všechno je tam nečisté. Boží muž asi trošku spišněl v srdci, nebo udělal prostě chybu a to toho stála život, takže vidíme, že to nebylo jen tak pro nic za nic. Takže tento příběh nám právě o tomto mluví, aby jsme si na to dali pozor, takže prorok ho potom teda, což je velmi zajímavý prostě, že nejdřív ho oklame, potom ho pohřbí do vlastního hrobu a ještě chce, aby i jeho kosti byly k němu pohřbeny, takže je to velmi zajímavý příběh, který ale hlavně mluví o velkém odpadnutí Izraele od jednoty a následování Boha, od velké modloslužbě, ohavnosti, uctívání egyptských bohů a o tom, že prostě se nemáme vracet zpátky do toho, co už nás Bůh vyvedl z Egypta. Takže přeju vám, ať jste silní v Bohu, ať máte krásné obecenství s Pánem Ježíšem Kristem skrze moc svatého ducha a buďte požehnaní. Tešíme sa, že ste si vypočuli ďalšiu časť Biblie za rok. Počúvať nás môžete na našich podcastoch a sledujte nás na sociálnych sieťach.